živy, więc ja vás všechny opět srdečně vítám na mém kanálu. Máme krásných 10:16, neboli čtvrt na 11 a jednu minutku, nádherný čas. A chtěl bych určitě v tomhle videu pozdravit všechny moje miláčky, všechny moje fanoušky a prostě všechny, kteří čumí na tady ten vlastní ksich jménem Kamil Miška. A ještě bych chtěl říct, že jsou určitě pozoruhodné věci, lidi, vy co mě sledujete, jako záchod. Moje videa jsou, si myslím, vhodný na záchod. Jo. Já si myslím, že moje videa by v budoucnu mohly vynahradit takový ten zlozvyk četbu na záchodě. Ale já proti četbě nic nemám, já proti literatuře nic nemám. Naopak, já literaturu mám rád, odsuzuju lidi, kteří používají čtečky, tady to spíš preferuju knihy papírové, protože papírová kniha, když ji držíte a čtete, tak to je úžasný pocit, což vám žádný tablet, žádná čtečka, žádná aplikace na knihy, jak teď jsou ty aplikace na knihy, co si snad můžete stáhnout do mobilu, nic toho vám nevynahradí pocit četby papírové knihy. Jo, ale já si myslím, že když si sednete na záchod a pustíte si na telefonu, na iPhoneu, na jakýmkoliv aparátu, na netbooku, na malém, nebo nejlíp na telefonu si pustíte prostě, budete na záchodě, nebudete mít co dělat, pustíte si moje video. Já si myslím, že záchod je nejvhodnější prostředí na sledování videa Kamila Mišky, protože to vás buď tak nasere, že se z toho poserete, anebo vás to tak rozesměje, že se stejně z toho poserete. No, takže výsledek je stejný. Takže určitě, pokud můžu požádat, a budete tak hodný, pouštějte si to na záchodě, jo, fakt, pouštějte si to, když půjdete na velkou, jo, a dojde vám papírový čtěvo, tak si puste Kamila, to to, abyste si četli nějaký trapný recenze na Facebooku, tak se radši podívejte na moje video, na Hajzlu, jo, já si myslím, že tam to patří, jo. Ale hlavně takovej ještě jaký upozornění, jo. Nespráchněte si telefon do toho záchoda, jo. Měl se to párkrát stalo, ale oni, já nevím, jaký byste měst, ale v Teplicích tady máme čovku, tady máme hovna v tom někde, jak se tam dováží, ne, Divek Žumpa a prostě mi tam přijde vždycky a teda ne vždycky, jenom jsem tam volal, že jsem mi tam seděl telefon. Oni ty chlapi od těch hoven, co dělají u té čojky, jsou docela ochotní, jo, tak oni se tím prohrabali, ten telefon mi našli. Dvakrát jsem tam volal, jednou to byl telefon, to byla občanka, vždycky mi to našli, jsou to strašně ochotní lidi. Ale můžu vám říct, pokud vám tam spadne něco typu jako telefon, jako se stalo mě, tak nepočítejte s tím, že vám bude fungovat. Ne. Oni vám ho vrátí, oni vám ho dokonce umejou, ale to je právě to, že on prostě ten telefon se zničí tou šumpou. Jo, ale takže pokud se vám to stane s telefonem, volat tam je podle mě zbytečný. Se neplatí a vědete, že musíte platit ještě 700 poplatek za to, že vám to našli. A bez otázky, jestli ta věc je funkční, nefunkční, za to oni neručej, jo. A v těch čovkách za to fakt neručej. V těch chemičkách fakt za to neručej. Ale třeba ručej za to, když se vám ztratí občanka, tak jo, ta se nerozbije, tu očistíte a jde dál, ta se mi očistovala, ještě měla 5 let platnost, tak ještě 5 let jsem jí malé používal. No, a to jsem jí vrátil očištěnou, člověk by nepoznal, že by byla v záchodě, že se projela žumpou, jo. A to jako je. Takže já vám děkuju za shlédnutí tohoto videa. Pokud se ti video líbilo, na like se vysel, dislike je čistě tvoje věc, ale komentář, ten chci, ten ocením.